krajina kolem Litoměřic. Nedaleko odtud, pod vrchem Bídnicí, začali v roce 1943 stavět nacisté obrovskou podzemní továrnu pro utajenou válečnou výrobu. Vyráběly se tam součástky leteckých motorů, klikových řídelí do tanků, rychlostních skříní pro ponorky a pravděpodobně i součásti raket V1 a V2. Spolupracovníkem řídící skupiny stavby byl i inženýr Heinrich Lübke, dnešní prezident Německé spolkové republiky. Pracovní síly dodávala litoměřická pobočka koncentračního tábora ve Flossenburgu a pracovali tam i vězňové z Terezína. Našli jsme tady i kontrolní lístek s pracovním záznamem ze 4. května 1945. Odhaduje se, že zde ztratilo životy asi 12 000 lidí.